víš, matka je pohybové čidlo a já taky, ale jsem po otci. Tátovo čidlo? No, rozšiřím tátovo čidlo, no. A fachčidlo, tak jsem takový fachčidlo. Ne, Forek, promiň. Psáno fuck čidlo? Ne, ne, normálně fachčidlo. Funkční čidlo? No, akorát k nám nechodí lidi, takže je to na hovno. Odhalíš i invalidu? Jo, jo, odhalím. Aha, tak teď si zahrál brzo, vole, tady mám tohle. No já jenom, že u nás ho máme taky. Koukni. A vy jste spolu propojení? Nebo spolu spolupracujete? Ne, mě koukal. Čidlo na kous! Ne, já jsem pohybový čidlo, máma taky. Ale já jsem po tátovi. A fachčím jsem, ty jsem pohybový fachčidlo takový, dománě po tátovi. Neznám, vole, čidlo, který je po fotrovi, vole. No ne, tak jako máma je pohybový čidlo, já jsem pohybový čidlo, táta je taky pohybový čidlo, ale já jsem po tátovi. Ty jsi debil, ty vole. Jsi pohybový čidlo?